výši rozpočtu pro veřejnoprávní média si vláda nechávala pro sebe až do včerejší tiskové konference. Návrh má zamířit rovnou do Poslanecké sněmovny. Výhrady už teď zaznívají od opozice i prezidenta. Není možné krátit výdaje o nějakých 10, 20, možná i více procent s takhle krátkém časovém období. Takže já opravdu počkám, až v jakém stavu to ke mně přijde a teprve potom se rozhodnu o dalším postupu. Ale zatím z toho, co vidím, tak mohu říct, že ten postup není šťastný. Je to názor pana prezidenta, nezbývá než ho respektovat. Musíme samozřejmě počítat s tím, že jako každý jiný zákon i tento může být vetován. My s tím prostě budeme počítat i v rámci toho časového harmonogramu. Česká televize má ze státního rozpočtu dostat 5 miliard a 740 milionů korun, tedy stejně jako inkasovala každý rok na poplatcích v letech 2008 až 2024. Letos přitom plánuje vybrat o miliardu víc. Český rozhlas pak zřejmě přijde ve srovnání s letošním rokem o 400 milionů. Opozice už teď říká, že až návrh dorazí do sněmovny, bude jeho projednávání blokovat. Počítá s návrhem na zamítnutí i dlouhými projevy. Postup chtějí politici koordinovat napříč kluby. Pravidelně tady budou noční jednání. Vláda pravděpodobně si nakonec na sílu prosadí pevné hlasování. Nicméně potom přijde, věřím, veto ze Senátu, veto z Hradu. Potom jsou tady i instituce, jako je Ústavní soud a určitě se na ně obrátíme. Co se týče našeho klubu motoristů, tak všichni se na to moc těší a mají připravené teplé prádlo a samozřejmě i případně spacáky. Takže my jako strávíme v té sněmovně tolik času, kolik bude potřeba. Přesný harmonogram projednávání zatím koaliční politici neřešili. Nevylučují možnost mimořádné schůze. Předseda hnutí SPD potvrdil, že nepočítá s úpravami ohledně záruk nezávislosti a předvídatelného financování. Za mě platí, že vůbec žádné garance nejsou potřeba. Kdyby se rozhodla Poslanecká sněmovna, že každý rok zvýší nebo sníží poplatky, tak to může udělat už teď. Ohrožení nezávislosti veřejnoprávních médií je ohrožením demokracie, takže za nás je to něco, kde určitě budeme blokovat, i pokud by koalice k tomu rovnou svolala mimořádnou schůzi. Návrh zákona zkritizovali Reportéři bez hranic i syndikát novinářů. Úpravu prozkoumá taky Evropská komise. Obrátit se na ní chce i Ministerstvo kultury. Ředitelé obou médií už včera řekli, že pokud plán vlády projde,